Check this out. Vážené dámy, vážení pánové, milí televizní diváci. Dobrý večer, vítejte na letošním předávání prestižních cen hudební televize MTV. A co nás dnes čeká? Dnes večer nás čeká vystoupení těch největších legend hudebního showbiznesu. Jakými jsou například? Britští The Beatles, přivítejme je! Máme tu všechny. Ringo Starr, Paul McCartney, John Lennon i George Harrison. Opravdu davové šílenství, paninky šílí. Je to neskutečné. Dobrý večer, pánové. Můžu vás poprosit o krátký rozhovor? Co dívky? Anglie předok porovnání. Porovnání. Všechny jsou krásné. Kolegyně? Já jsem si chtěla zeptat, jaký je rozdíl mezi počasím v Česku a v počasí v Anglii. Tak rozhodně počasí nám teďka nevyšlo, ale já myslím, že náš dojem to neskazí z večera. Chtěl bych se zeptat, přichystáte si nějaké překvapení na dnešní vystoupení? Já si myslím, že překvapení bude určitě dost.